je teďka 16. listopadu roku 2017 a já teďka dělám rozhovor pro Hodonínský deník, pro Slovácko. Je to okresní regionální tisk a já tady mám před sebou Jendu Škopíka, bude mít 80 roků v únoru a je to teďka čerstvý držitel řádu svatého Huberta a já mu dám teďka několik otázek, kde si dovolí Jendo. Takže první otázka, čím je vám poslání řádu svatého Huberta blízké? Poslání řádu Huberta je pro mě blízké a také mě hluboko zpátky oslovila svýma myšlenkama a svým rozlohu toho. V první řadě je tam úcta jeden druhému ke stáří a odpuštění jeden druhému při jakýchkoliv útrapách a věcách a úcta ke zvěři, kterou potřebujeme dodržovat, která má také svoje pravidla a která, když v případě ulovení a jinde, aby jsme ji jenom tak nenechali, ale dali i poctu, která jí přísluší, včetně troubení, pasování a předávání zálomků. A co člověk musí splnit, aby se stal svatohuberským rytířem? O splnění věcí, aby se stal rytířem svatého Huberta, je poměrně hodně, ale jedna z podmínek je, že to není hned. Po nějakých 5 letech vstupu do řádu, kdy už je členem řádu svatého Huberta, musí plnit podmínky, které v tom řádu jsou, včetně různých návštěv a jiných poznání a pokory mezi těma ostatníma členama, kteří ho také musí doporučit do mezi rytíře, mezi členy a tak dále. A mezi něma je i doporučení osobnosti lidí, v které ten člověk žije. To je myslivecké sdružení, včetně okresního mysliveckého sdružení. A podmínka je tam, že ten člen toho řádu svatého Huberta, co by už jako člen přijatý, musí splňovat spoustu podmínek, aby se stal rytířem. To je vzdělávání v myslivosti na zkoušky myslivého hospodáře, vzdělávání v nějaké kynologii, v sokolnictví, alebo ať je to dál, v čem, v lovu, další vzdělávání. A pak je tam duchovní vzdělávání, které je podmíněné mimo myslivost i ta duchovnost a tak, to je svaté vyřmování, které je tam podmíněné křest a chodění a duchovní věci, které musí provozovat během těch 5 let, což naplňuje teprve ty podmínky toho, co potřebuje, aby mohli projednat jeho vstup do toho řádu. Pak je přijatý nebo nepřijatý. Ano, toto je právě ta třetí otázka odpovězená. Co vám z toho titulu plyne za práva a povinnosti? Takže to bylo prakticky teďka řečené v tom, je? Tak... Ne, z titulu neplyne to, když jsou přijatý už do toho řádu a jsou už rytířem schválený, tak neplyne jenom to, že musím ještě o to víc plnit povinnosti, které ten řád má. Nemá z toho nic, ani žádné jiné podmínky, nic kromě toho, že jsem docílil v podstatě určité skupiny hierarchie, která tam v tom řádu postupuje a to může těšit tu osobu, která to dostala, ale jinak jsou to další a další věci, které musím plnit o to víc jako řádný člen. Kolik rytířů v dnešní době u nás v republice je? Je nějaký počet? 130? No, řekl bych ti to, ale nemám co spočítané. Už to máš pustě, ne? No.